Takže čau, tohle bude další vlog. Blíží se nám léto, takže bych chtěl mluvit o létě a zajímá mě, co vlastně budete dělat, jestli budete u vody, nebo budete jezdit na kole, nebo chodit na festiáky, nebo tak. Jo, takže když tak mě můžete popsat do komentářů. Já osobně se na léto velmi těším, protože bude, doufejme, prýgl, chata, možná i nějaký výlet s kamošem, nebo bych se chtěl pojet do Rakouska. Jo, takže tak. A doufám, že si léto užijete stejně jak já, že vyjde počasí. A že zbalím nějakou kundu konečně, vole, protože to potřebuju. Já to potřebuju, boj, dneska jsem nakopnutý, pičo energetiáky, vole, tady mi dělá být i šalina. Jo, takže tak a mějte se, smějte se a za chvíli mě, pičo, dojde baterka. Takže dneska jsem happy, jak dva grepy a ty jsi asi u dědy. Ok, už moc mluvím. A ahoj zdar, ahoj zdar.